Dobrý den, dámy a pánové. Jsem strašně rád, že jste zamířili do pražské zoologické zahrady k nám tady do výběhu lachtanů. My si dneska tady odprezentujeme tříročního lachtánka, který je u nás zatím jenom rok a půl, ale už za tu dobu jsme ho naučili spousta triků. Je to lachtan kalifornský a u nás pracovním názvem mu říkáme Piškutek. Piškutku, pojď, pojď sem, Piškutku. Pojď sem. Pojď sem, Piškutku. Tak je hodnej. Piškutku, to jsou lidi. To jsou lidi. Uvolni se. Piškutku, udělej fontánku. No. Pojď a pojď na kozičku. Klauníkem na kozičku, klauníkem. Tak je hodnej. Tak je hodnej. Piškutku. Piškutku. Give me five. Hodnej. Tak, jak jsem říkal, Piškutek u nás je zatím jenom rok a půl, ale mezi tím jsme ho naučili několik triků. Vlastně první trik, který znáte všichni, že lachtani mají rádi, jak je to práce s balónkem, tak si ukážem, jak mu to jde. A přihraj zpátky. Přihraj zpátky. Tak je hodnej. Jde mu několik věcí najednou, už po půl roce je také šikovný. A jdeme do vody. Tak, lachtan kalifornský umí plavat rychlostí 25 až 30 km za hodinu. Ale stačil se naučit několik grimas, tak například udělej zlýho žraloka. Piškutku, hodný žralok. Tak je hodnej. A pojď zpátky na kozičku, Denně se žere 3 až 5 kilo. My ho krmíme každý den. Další věc, kterou jsme se s Piškutkem naučili, je práce ploutvemi. Tak to jednoduchý, Piškutku, máváme. Piškutku, startujeme auto. A už řídíme. Jedničku dáme. Dvojka. Piškutku, zapneme rádio. Začíkaj. Piškutku, budeme bourat. Stydíme se za bouračku. Moc se stydíme za bouračku. Tak je hodnej. Hodnej, Pišku, tak hodnej. Další věc, kterou jsme s Piškutkem trénovali za posledních 6 měsíců, jedna z nejsložitějších věcí, co můžete vůbec u lachtana vidět za takovou dobu, co jsme natrénovali. Piškutku. Tak on, Piškutek, stejně jako každý samec, je prostě jednou do roka v říji. Piškutku, nám se někdo líbí? Chtěli bychom někoho? Tak plameme za ním. Pozor, většinou Piškutek, když už za někým plave, to znamená, že vyznává velkou lásku. Kdo to je teda? Tady slečna paní, můžeme poprosit, ono se to jinak nedá. Slečna se jmenuje? Vendula. Líbí se nám Vendulka? Vendulka je hezká. Chtěli bysme pusinku? Malou pusinku? Velkou pusinku? Ukážem malou zatím, jenom malou. Tak je hodnej. Dáme pusinku Vendulce?
Dáme velkou pusinku Vendulce? Chce velkou? Velká pusinka? Vendulko? Nebo tohle už je vážný, jako ono možná by to skončilo jak něčím jiným, ale tak radši... Pískutku, klídek. Chceme si zaplavat s Vendulkou? Chceme si zaplavat? Já jsem tušil podobnou situaci, on to má strašně rád, já jsem vám tady připravil plavky. Tady jsou ještě kabinky. Piškutku, a máme hodně rádi Vendulku? Hodně. Tak ještě oblíbený spodeček dáme. Vendulko, tamhle jsou kabinky. Tak přátelé, a teď uvidíte trik, který nastává jednou za čas. My... Piškutku? Piškutku? Tak zase zítra za tím a skvěle.